Česká televize uvádí francouzský cyklus Tajnosti slavných obrazů. Utrpení svaté Apoleny, Jean Fouquet, 1461. V 15. století se na břehu řeky Loire žilo dobře. Král Karel VII., zvaný Karel Vítězný, se svým dvorem usadil v Tours. Město hrdě zvedalo k nebi pásy zvlněných hradeb. Siluety jeho věží a zvonic vyčnívaly jako vzdušné hroty. Předchozí století poznamenaly hrůzy stoleté války. Boje, mor a hlad zdecimovaly téměř polovinu populace. Francie byla stále ještě rozdělená. Na cestách nebylo bezpečno. Vojsko nesložilo zbraně. Lupiči všeho druhu drancovali, kde se dalo. Ale v blízkosti krále, v bezpečí hradeb města Tours, jsme mohli vidět ulice přeplněné obchody, dílnami a měšťanskými příbytky. V jedné takové uličce, někdy mezi lety 1452 a 1461, pracoval ve své dílně uznávaný malíř Jean Fouquet na díle s názvem Utrpení svaté Apoleny. Co vidíme? Spoutanou mučednici. Její kati stojí vedle ní. Kolem se na lavicích tísní dav, aby mohl přihlížet mučení trháním zubů. Scénu dokreslují nazí chlupatí muži s holemi, ďáblové, andělé a brána pekel. Jaký máme přikládat význam tomuto fantasknímu obrazu, vytvořenému jedním z největších mistrů francouzského malířství? Abychom to zjistili, musíme ho podrobně prozkoumat, proniknout do tajemství, skrývajících se za obrazem a pochopit, co nám autor vypráví o jedné době, náboženství a strachu. Soustřeďme se, zaměřme se na to podstatné. Apolena z Alexandrie, křesťanská mučednice z 3. století, mučená Římany a připravená ve jménu víry obětovat své zuby. Fouquetova malba skrývá tisíce detailů. Přitom je to dílo velké jen 16 na 12 cm. Jedná se o iluminaci. Jean Fouquet, stejně jako ostatní miniaturisté, pracoval s lupou. Používal zřejmě i takzvané černé sklo, které obraz převrátilo vzhůru nohama. Umělec si tak mohl své dílo prohlédnout z jiného úhlu. Uprostřed vidíme svatou Apolenu. Bolest snáší v naprostém odevzdání, rysy stuhlé ve výrazu blaženosti. Církev tím říkala, mučedníci pro vás trpěli. Vaše bolest je v porovnání s tou jejich nepatrná. Ráj je blízko. Utrpení svaté Apoleny je náboženské dílo. Je to jedna ze 47 iluminací, které Fouquet vytvořil pro knihu hodinek. Knihy hodinek byly ilustrované knihy modliteb a námětů k rozjímání určené laikům, kteří chtěli posílit svou víru. Modlitby byly uspořádané do 7 hodin v průběhu celého dne. Obsahovaly také kalendář nejdůležitějších církevních svátků a jména svatých. Rukopis, na kterém pracoval Jean Fouquet, byl výjimečný. Byl to nesmírně luxusní předmět, originální umělecké dílo.
Malíř využil každý list papíru na maximum. Vynechal typické květinové okraje. Prostor, který byl obvykle vyhrazen textu, použil pro svou kompozici, do níž zakomponoval zdobenou iniciálu. Iluminace se tak stala skutečným obrazem. Až do té míry, že v následujících staletích byl rukopis rozebrán na jednotlivé listy. Iluminace pak sloužily jako samostatné obrazy a rozptýlily se po celém světě. Fouqué odmítl u utrpení svaté Apoleny, stejně jako u ostatních iluminací, použít klasické motivy devočních obrazů a vytvořil zcela originální kompozici. Před námi se odehrává mučení, které komentuje muž s knihou. Zdá se, jako by řídil protagonisty obrazu svou hůlkou. Římský císař Decius se v doprovodu několika žen snaží přesvědčit mučednici, aby se vzdala své víry. Jako výraz pohrdání je tu vyobrazen šašek, jak ukazuje holý zadek. Mučednice je přivázaná a vydaná na milost svým katům. Jeden z nich ji vší silou tahá za vlasy. Pobízí ho k tomu černý ďábel. Druhý se k ní blíží s obrovskými kleštěmi. Na lavicích kolem, uprostřed rozvášněného publika, můžeme pozorovat, co se právě děje. Uprostřed je císařský dvůr s prázdným trůnem, neboť císař právě slezl po žebříku, aby se připojil k hlavní scéně. Vlevo je znázorněn ráj, Bůh v červeném a svatý Michal ve zlatém šatě. U jejich nohou se andělé chystají přijmout svatou mezi sebe. Andělé sestoupí z ráje a na zemi budou bez hlesu kroužit. Vpravo vidíme peklo, vyhrazené ďáblovi a jeho ženě, kteří čekají na svou kořist. Pod nimi se otevírá brána pekla a ukazuje zavržené duše. K velké radosti publika se brána pekla uzavírá. Ďáblové chrlí oheň, andělé se vznášejí a v oblacích dýmu se objevují a zase ztrácejí různé postavy. Zastavme se teď na straně, kterou Fouqué věnoval Jobovi, hrdinovi starého zákona. Starý, chudý, odevzdaný a trpělivý Job leží na hromadě hnoje. Leží ve stínu. Kolem něj se rozkládá velice realistická krajina. Stromy jsou skutečné stromy, bez známek stylizace. Lehce načrtnuté a v jemných barvách používaných v předchozím století. Podívejme se dál. V pozadí stojí hradní věž. Snadno rozpoznáme, že jde o věž zámku ve Vincennes. Jobovi přátelé dávají najevo odpor tím, jak si vyhrnuli rukávy. Pod šaty nádherně stvárněnými díky dokonalé hře světla a stínu můžeme tušit jejich těla. Fouqué dokonale využil světelných vlastností zlata. Jemným stínováním a tečkováním dokázal prosvětlit tmavé šaty tam, kde na ně dopadá slunce, a naopak ve stínu vymodelovat šaty světlé. Jsou tu živoucí gesta, pravdivý pohyb. Fouqué zobrazuje skutečnost. A co naše svatá Apolena? Mluvili jsme o ní jako o fantaskním obraze. Můžeme snad u ní rozpoznat podobný realismus jako u Joba? Vlastně ano. Dřevěné lavice rozmístěné kolem svaté Apoleny a její kati určují prostor scény středověkého divadla. Muž s hůlkou je pánem hry. Andělé, ďáblové a oblaka dýmu jsou speciální efekty zvané tajemství.
Fouqué nás zve ke sledování jednoho mystéria, výjevu o svaté mučednici, která odmítá zapřít Krista. Středověká mystéria představovala typ divadelní hry. Byl to vlastně sled výjevů, mísících epizody komické a dramatické, většinou rozdělené nějakou písní. Celé představení mohlo trvat několik dní a mohlo se ho zúčastnit až 500 postav, a to nepočítejme kompars. Role hráli obyvatelé města. V některých rodinách se role Krista či Jidáše dědila z otce na syna. Středověcí diváci toužili po velké a realistické podívané. A proto neváhali najmout skutečné katy, kteří pak hráli sami sebe. Používali se figuríny, většinou zakrvácené postavy, které během představení šikovně zaměnili za živé herce. Zvláštní prostory, zvané místa odpočinku, byly vybaveny oponou. Sloužily i jako šatny pro herce, kde si mohli oddychnout a převléknout na další scénu. Fouqué zachytil vzruch těchto divadelních míst, kde se setkávali herci i diváci různých společenských tříd. Středověká mystéria byla ze své podstaty pomíjivá. Lavice a všechna výprava se po skončení představení zničily. Fouquétovy iluminace nám o nich poskytují jedinečné svědectví. Sám tato mystéria dokonale znal. Byl jedním z nejuznávanějších autorů své generace, mistr mystérií. Na obraze Nesení kříže, další iluminaci z modlitební knížky Hodinek, vidíme v popředí ženu kováře, který vyráběl hřeby do Kristova kříže. Jde o scénu z mystéria ukřižování, jednoho z nejoblíbenějších. Na této iluminaci si můžeme všimnout, nakolik Fouqué osvobodil náboženský portrét od zažitých konvencí. Snažil se vystihnout jedinečnost každé postavy. Fouqué si velmi rychle získal uznání jako mistr portrétu. Během svého pobytu v Římě dostal zakázku na podobiznu papeže Evžena IV. Obraz se sice ztratil, ale dochovaly se dvě jeho kopie. Fouquétův portrét papeže nechává vyniknout jeho osobnost. Výraz obličeje ukazuje na vážného muže, svaly v obličeji má pevně stažené. Je z toho patrné, že Fouquétovi byl tento žánr blízký. Jean Fouqué se před 10 lety vydal na dlouhou a nesnadnou cestu do Itálie. Tehdy v celé Francii zuřila válka. Ve snaze dostat se bezpečně do Říma se nejspíš připojil ke skupině poutníků. V Itálii pobýval několik let. Nejdřív v Římě, poté ve Florencii, kde obdivoval práci velkých toskánských umělců. Pak se vydal do Mantovy, kde namaloval portrét dvorního šaška Gonelli. Prošel i Padovu a následně Benátky, kde se mohl setkat s místními umělci, jako byli Andrea del Castagno nebo Jacopo Bellini. Přestože se dochovalo jen pár jeho pláten, zanechal Fouqué v Itálii významnou stopu. Florentian Francesco Florio v jednom dopise z roku 1478 napsal: díky lehkosti, s jakou maloval, se Jean Fouqué povznesl nejenom nad své současníky, ale také nad klasiky. O pravdivosti mých slov není pochyb. Tenhle Fouqué má moc svým štětcem vdechnout tvářím život. Obraz ukřižování z jeho knihy Hodinek nám nápadně připomíná jiného jeho florentského současníka, Fra Angelika. Když si ale prohlédneme obraz holandského mistra Jana van Eycka, zjistíme, že se mu Fouqué použitím expresivních výrazů a strukturou obrazu blíží. Podobné je i modelování těla a způsob práce se světlem. Fouqué nebyl mužem italské renesance, který znovu objevoval starověk.
Během svého pobytu v Itálii však dokázal do svých kompozic vnést skrytou geometrii, která díky zákonům perspektivy formulovaným architektem Albertim umožnila vytvořit iluzi hloubky. On si ale s perspektivou hrál. Zde vytvořil kruhovou scénu, připomínající římskou arénu, v níž byli obětováni první křesťané. V modlitební knížce Fouqué tento postup použil znovu. Je tu kruhová scéna a v popředí titíž muži se stejnými štíty. Tyto tradiční karnevalové postavy symbolizují život v souladu s přírodou a ukazují znak objednavatele knížky hodinek, Etienne Chevaliera. V roce 1453 byl Etienne Chevalier hlavním pokladníkem krále Karla VII. A členem jeho rady. 100 let války Francii změnilo. Král nedůvěřoval feudální šlechtě a do vysokých funkcí jmenoval nové lidi. Bohaté měšťany, často čerstvě povýšené do šlechtického stavu. Jedním z nich byl i Etienne Chevalier. Byl dostatečně bohatý, aby si mohl u Fouquéta objednat kromě modlitební knížky i obraz pro kostel Panny Marie v Milánu. Milánský diptych ho ukázal při modlitbě před Panou Marií s Ježíškem. Všimněte si kontrastu mezi její čistou až průsvitnou pletí a červeným zbarvením andělů. Panna Marie měla rysy Agnès Sorelové, vlivné zesnulé královy milenky. Etienne Chevalier byl vykonavatelem její poslední vůle. V modlitební knížce Hodinky si Fouqué vybral náměty, kterými se chtěl Etienne Chevalierovi zalíbit. Podobně jako na milánském diptychu ho tu stvárnil v modlitbách před Panou Marií. A dokonce i poněkud odvážně vymaloval jeho budoucí pohřeb. Nezobrazil tu ale pouze králova pokladníka. O několik stránek dál, ve scéně klanění králů, klečí na koberci s královskými liliemi král a přináší malému Ježíškovi darem zlato. Rysy Karla VII. Jsou jasné. V pozadí oznamují 3 heroldi výsledek boje. Hvězda ozářila bitvu. Možná to byl odkaz na královo vítězství nad Angličany, kterého tehdy v roce 1453 dosáhl. Život a vládu Karla VII. Poznamenala 100letá válka. Víc než 100 let bojů dynastie Plantagenetů, spojenců Anglie, a dynastie Valois, věrné francouzské koruně. Moc francouzského krále i celé Francie byla oslabena. Karel VII., kterému jeho nepřátelé dlouho posměšně přezdívali král měšťanů, dokázal situaci obrátit ve svůj prospěch. O 25 let dříve projel Francií po boku Johanky z Arku, aby se nechal korunovat v Remeši. Země ale zůstala zničená a rozdělená. Karel VII. Věděl, že aby ji dokázal sjednotit, musí si vytvořit obraz silného krále. Fouqué mu s tím pomohl. Vytvořil iluminace pro velkou kroniku Francie. Rukopis sepsaný blízkými Karla VII., který pojednával o historii Francie a o jejich panovnících. Na svých ilustracích Fouqué oslavoval monarchii, vyobrazil slavné bitvy a královské korunovace. 11 pomazání umožnilo Fouquétovi zdůraznit význam tohoto náboženského obřadu, během něhož se z monarchy stává král podléhající božskému zákonu. Fouqué se stal malířem historických námětů. V knize Spravedlnost na náměstí Vendôme přinesl svědectví o trpkém konci šlechticů, kteří se Karlu VII. Postavili. Král sedí klidně a majestátně na svém trůnu a rozhoduje v procesu s princem královské krve vévodou z Alençonu, obviněného ze zrady. Jediná postava se dívá směrem k divákovi. Je to Fouqué. Sám sebe tak vyobrazil jako důvěryhodného svědka události. K výjevu si přizval i dav. Nade všemi pak ukázal Karla VII.
vládce nad osudem svých poddaných. Přestože Fouquetova díla byla rozměrem malá, velmi rád maloval davy a jejich reakce. Na obraze utrpení svaté Apoleny tvoří diváci jednotnou skupinu, která ještě umocňuje krutost katů. Všechny pohledy se stáčejí k hlavnímu námětu díla, zdůrazněnému těmi obrovskými kleštěmi. Jde o zuby vytržené svaté Apoleně. Zubní lékařství bylo tehdy ještě doslova v plenkách. Potíže se zuby byly velmi nebezpečné. Zuby mohly působit velké utrpení a svatá Apolena, jež se stala patronkou zubařů, je toho symbolem. Buď jste mohli trpět, anebo se odevzdat do rukou holičů. Sloužili jako poslední instance tehdejší medicíny po chirurzích a lékařích. Ti jim s radostí přenechávali chirurgické zákroky v méně závažných případech. Vybaveni uspávací houbou, namočenou do šťávy z blínu, opia nebo indického konopí, trhali zuby pomocí nůžek, rovných nebo zahnutých špachtlí, zoubkovaných nebo hladkých kleští a dokonce i novým nástrojem zvaným pelikán. Ti nejšikovnější dokázali přišít vyklající se zub nebo ho nahradit kousíčkem hovězí kosti. Zubní kazy léčili tak, že do díry v zubu zapíchli řebíček nebo je vypalovali ohněm. Jak tvrdila lidová moudrost, trhači zubů lžou, ochotně vám slíbí, že všechno dobře dopadne. Často bylo jistější obrátit se na svatou Apolenu, která se jako mučednice modlila k Bohu, aby sněl bolesti zubů z těch, kdož vyznávají jeho jméno. Bolest a utrpení jsou na Fouquetově iluminaci všude. Jeho dílo je odrazem složité doby. Král nechal vytvořit vojsko, které mělo bojovat proti pánům, neuznávajícím jeho moc. Malířství, středověká mystéria i náboženské texty dokládaly stav společnosti a často zobrazovaly scény plné krutosti a násilí. Hrůzy a krutost, které zažívali první křesťané v Římě, nám s pozoruhodným zápalem vypráví kniha Zlatá legenda, napsaná v roce 1260 arcibiskupem jménem Jakub Dvoražin. Jeho vyprávění se dočkalo obrovského úspěchu a Fouquet se jím ve své knize Hodinek hojně inspiroval. Je čas přejít k dalším způsobům mučení. Začneme tím, kdy se ženám uřezávala prsa, aby se jejich bolest vystupňovala na nejvyšší míru. V mystériu věnovaném svaté Barboře se dozvídáme, že než ji takto mučili, prošla si už bičováním, česáním železným hřebenem a pálením pochodněmi. Nakonec se pokusili rozdrtit jí hlavu ocelovými kladivy. Když jí uřízli prsa, vlekli ji městem nahou. Svatá Barbora ale rozhodně nebyla jediná. Agáta, Aneška, Anastázie, Kateřina, Cecílie, Kristýna a Honorína, ty všechny mučili ohněm, vydali je lvům, vypíchli jim oči, uřízli jazyk, narazili je na kůl, zlámali nohy, usekli nohy či ruce a pochopitelně vytrhali zuby. Což nás přivádí zpět k naší svaté Apoleně. Někteří pozorovatelé spatřovali ve způsobu, jaký jeden z mužů poutá, důkaz, že se kat chystal s Apolenou provádět hanebnosti. Je to sice trochu sporná interpretace, ale poměrně logická, vezmeme-li v potaz všechna zvěrstva, která se tehdy na ženách prováděla. Utrpení svaté Apoleny a další iluminace knihy Hodinek jsou posledním projevem středověkého umění, jež Fouquet přivedl až na samý vrchol.
byla to přelomová doba pro malířství, stejně jako pro Francii. Po hrozném krveprolití, které zasáhlo venkov, se situace zlepšila. Karlu VII. Se na konci jeho vlády podařilo zavést v království pořádek. A to díky stálé armádě, financované z daňového systému, vylepšeného Etienem Chevalierem a jeho současníky. Fouquet se dokázal měnící se Francii přizpůsobit. Na obraze utrpení svaté Apoleny použil divadelní kulisy a dosáhl tím jistého odstupu od vyobrazeného násilí. A přestože to byl odstup jen docela malý, znamenal první krok k novému způsobu zobrazování světa. Svým drobným a přesným štětcem poodhalil Fouquet zatím ještě nesmělý humanismus a umožnil tak zahlédnout záblesk moderní doby, která se skrývala za horizontem. České znění připravili Petr Zvoníček, Andrea Elsnerová, Zdeněk Dušek, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tereza Zíková. Česká televize 2019.